Takže čaute ľudia, dneska vás vítam u nového videa ze hry Roblox. Bude to už tuším tretí diel alebo štvrtý z hry Let's Go na Robloxi. A pripravil som si pro vás taký menší opening z tohoto nového eventu, co tu je. Takže sa teším, že som si mohol našetriť týchto krystálu moc, aby sa mohol robiť nejaký opening. Takže môžeme ísť na to. Budeme to otvírať asi tady. Tu máme nejaký lák aspoň. A prejme si nejaké koktejly. Nejaké títo. Tak, treba spieť. Týchto speedu. Takto. Nejaké ovoca. Dobre, a myslím si, že môže byť na to. Takže mám dve títo iba, lebo moc som ich nešetril. 4 títo. A 5 týchto, no. Má to dosť veľkú hodnotu, takže si myslím, že by mi z toho niečo mohlo padnúť. Aspoň ten God Potion. Tak môžeme ísť na to. Ideme týmto. A nic. Čo ideme na týto. 6 bední. 8 týchto bední nám to dalo. Dobre. 4 NT, nice. Bum, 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 bum. Aj ďalší bedne nám to dalo. Ďalších 8, takže aj títo si otevrieme. A ideme na jednu túto veľkú. Pôjdeme sa podívať do Trading Plazy, že či tam náhodou ešte niečo nemajú, že by som tam niečo kúpil. Sice nemám gemy, ale tak aspoň sa tam podívame, koľko to stojí a tak, takže... A ešte títo poušni si otevrieme. Dobre, takže ideme na prvú. Boom! Nejaké bundle oboc, boosty. Tak, ideme na ďalší. Celestial chest. Tak zrovna si ju môžeme ísť asi aj otevriť. Lebo táto je tiež dosť dobrá. Bum! Á, nevadí. Dobre, ideme sa podívať do Trading Plazy. Že co tam také majú. Že by som keď oného niečo skúsil nejak kúpiť. Ale myslím si, že tam asi nebude také niečo lacné za 3000 gemů, to mám, takže... A mohli by sme kúpiť nejaké ďalší títo koné. Takže... ten pickaxe, to asi nic. Nemám... Ne. Škoda, že nemám coiny, by sme mohli spraviť... Že coiny. Gemius by sme mohli spraviť nejaký opening. Tento tu prodáva ty bedne. Ty kokso. Tento tu prodáva tiež nejakých petú. Toto nic. Tu greenčketku. Akože tady má nejaký gold potion. Ty vole. Aj v dnešnom videu by sa na to mohlo podariť hacknúť. To by som bol mega rád. Dobre, tak nic tu nemajú, tak môžeme ísť na spátky a... Abo jednu otevrieme tady. Jo, jednu otevrieme tady a potom len tí dve ostatné tam. Puď! A bundle boost. Nevadí. Ideme teda na normálny server. Dobre. Sme tady, ideme si otevriť tí ostatné. Budeme to trošku asi natáhovať, lebo neviem, jak dlhé toto video bude. Preto to si vyťažím, keď už sú tady. Dobre. Ideme sa... ešte tady prodávajú. Tak máme ďalší 3 títo, no tak dobre. Tak to nebudeme natáhovať a môžeme ísť na to. Tak raz, 2, 3. 3 legendárne bedne, nice. Takže ideme ich otevriť. A 2 epické. Poď. 8 týchto, to není možné, však my to budeme otvírať do nekonečne. Do nekonečna. A ďalších 20 týchto. Ty vole. Tak ideme to rýchlo potvírať. Dobre. A ideme na títo fajnové bedničky.
Mohl by nám tam padnout aspoň ten krumpáč nebo ten God Potion. By jsem byl asi najradši. Takže jdeme na to. Boom! A boom! A škoda, iba tyto věci nám tu popadaly. Nevadí, jdeme si aspoň do toho otevřít. Nevadí. Zkusím našetřit další tyto bedně a tak, aby jsme si mohli jít potvírat. Takže v chill otevřeme 50. A další. Pojď rychlo. Načítaj se. Boom, dalších 50. A ještě open 28 dalších. Takže tu napravo vidíme ty pouštní, co nám padají. Pojď nějaký dobrý na opening ještě. Nějaký dobrý, prosím, nějaký dobrý pouštní. Nějaký dobrý pouštní. A nepadal nám ani jeden ten 2,5 milionu, nevadí. Jdeme si potvírat nějaké tyto milionové. Vydal. Třeba jich to 7 či kolko jich je? 7, no. Mám zaplně skoro všetky laky, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7. A dám ještě jeden, keby náhodou. 7. A 8. Dobre, takže myslím si, že můžeme jít na to. Na ten poslední opening, jakoby. O peníze už čo nemám našetřené. Takže jdeme na to a je tam 1,5 milionů, tak to je dobré. Jdeme na další. A... to co? Co to je? Vajco! Co? Cloud Monkey! Cože? To není možné! What the heck? Co to bylo? Ty vole, zrovna na video, jo! Ty kokos, tak to ne. Ježiš, já jsem strašně rád. Jo, prvé vajco. Co vypadlo, jo. Jsem úplně mega moc rád. Ježiš, jo, a ještě k tomu na video, ty vole. No tak to je bomba. Ty kokos, jo. Pojď ještě něco dobré, jo, prostě jo. Ty kokos. Jupi. Já jsem tak rád. Takže to není možné. Jo, padlo nám vajco. Jupi, dal bych ještě nějaký opening za tento úspěch. Ty kokos, to není možné. Moje prvé vajíčko. A jdeme si ještě nějaké otevřít. Ježiš, já jsem úplně rád, to není možné. Dobré, jdeme ještě 5 si jich třeba dát, alebo 10, dáme si 10. 10, 1, 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10. Tady to jde po 10, tuším, ne? Či? 10. A ještě 10. Tak. Máme to zaple. Jdeme na další opening. Jo, máme vajco. Ještě jedno, pojď. Ještě jedno vajco. Unicorn kitten. Jdeme na to, pojď další. A pojď něco dobré. Frostbite Husky. Nevadí. Pojď ještě, keby mi padne ještě raz to vajco. Kitson Fox, tu jsem ještě neměl. Jo. To vajco by mi mohlo padnout, prosím. Ještě raz to vajco. Prosím. Ještě raz to vajco. Ale ani to jo nemám. No tak to je dobré, ty kokos. Jo, já se úplně těším z toho. Pojď něco dobré. 11,30. 350.
Ty vole. To je dost, ale pojď, vajco, prosím. Nevadí. A zase ten jistý. Ať to je dobré, nevadí. To je v pohodě. A pojď. 7 milionů. Forest Wyvern. Nový, jo. To je dobré. Pojď. Něco dobré. 2,8 milionový. Ty vole. No to není možné. Je tuším posledné. A nevadí. Dobré. Aha, tak ještě 3,9 milionový, co? Bez poušnu? Co? Jsem si tam dal těch... Co? 20 milionový! Ty vole! Ja koľko jsem si jich tam dal? A však to byl poslední. 20 milionový pet! Ty vole! A ještě ten, ježiš, já jsem úplně rád za toho Cloud Monkeyho. Jo. Dobre, takže dneska už je asi konec. Bo se jdeme ještě jaká bedňa. Jdeme tuto bedňu vytěžit. Jsem úplně rád, že mi padlo to vajco. Prostě to je úplně moje prvé vajco, lebo jen to mi dal kamoš. Nevím, jemu to už asi padlo, ale já jsem úplně prostě za to rád. Vytěžíme si tuto bedňu a půjdeme se podívat, či tam není něco zatokený. Za ty, jak se to volá? Index tokeny, tak. Keďže mám radost úplnou, tak si... Já si pak kupujem TikTok. Tak ne. Mám iba 208 těch pointů, takže škoda. Tady... 10 free! Ty kokos. Můžeme se podívat, co tu je. To je asi to jisté. Ale jsem mega prostě rád, že jsem toto získal, lebo ty vole, ještě nikdy se mi to nepodarilo, takže budem rád, keď tady zanecháte like, odběr aj se zvonečkem a keď tak nějaký koment hodit, že co by se mohlo další natočit. Lebo tento opening byl jako dobrý, takže byl bych rád, keby fakt dáte like a hlavně odběre. Budem za to mega moc rád. A to bude asi pro dnešní díl všecko. Tak, čaute.